Pojďme se dneska podívat na další video o tom, jak boostovat retail, jak mít ty nejlepší prodejny a jak nejlépe sloužit zákazníkům. A právě personál, to je jedna z nejdůležitějších věcí. Proto je dneska kapitola, jak najít a motivovat váš personál. Firmy stoupají a padají s lidmi. Tohle přísloví je absolutně pravdivé. Zrovna v mém případě, kdy často cestuju, jsem téměř každý měsíc na dovolené nebo nějaké pracovní cestě, a když se vrátím z té dovolené, tak i přesto, kdy mám přes 150 lidí, tak ty firmy fungují a často pořád rostou, všechny výsledky jsou v pořádku. A když se vrátím, tak nemám tam štosy papíru nebo e-mailu k řešení. Jsem ve fázi, kdy opravdu mám skvělé lidi, skvělé týmy a dneska ti představím kuchařku, kterou používám já ve svých firmách, proto abych měl skvělý tým, na který se můžu plně spolehnout. K tomu, aby to takhle fungovalo, tak musíš mít skvělý tým, na který se můžeš 100% spolehnout. Aby tvoje firmy mohly růst, aby firmy tvého zákazníka mohly růst, tak je potřeba, aby doopravdy se zdržel určitých pravidel a ti garantuju, že po tom dnešním videu budeš vědět spoustu věcí a sám si uvědomíš, jak na to, aby si byl lepší zaměstnavatel. Pojďme se podívat na základní pravidla toho, aby si dokázal najít skvělé lidi, ale nejenom dokázal je najít, ale aby si je dokázali udržet. Podle studií je dokázané, že lidé nezůstávají v té práci jenom díky penězům. To, co je pro ně důležitější, je často kolektiv. Je to samozřejmě nějaký smysl toho, co dělají. To znamená, pokud třeba zdravotní sestra pomáhá lidem, tak ten smysl je důležitý, ale taky je důležitý lídr. To znamená ten, který je vede. Většina lidí, když opouští svoji práci, tak může to být kvůli penězům, ale nejčastěji, opravdu nejčastěji, je to kvůli přímému nadřízenému, který je nad tím člověkem, který se k němu nechová správně. A většinou tady funguje princip padajícího hovna. To znamená, pokud ty anebo CEO, pro kterého pracuješ, to nedělá správně, tak pak většinou ten management to nedělá správně a díky tomu ten princip padajícího hovna dopadne až na toho posledního zaměstnance a on odchází. Vy si řeknete, že to je jeho chyba, ale to je špatně. To je špatný přístup. Pokud vám odejde dobrý člověk, tak je to vždycky tvoje chyba. Takže to, na čem to stojí, je doopravdy ten vrchní management anebo ten přímý šéf. Ten vytváří tu atmosféru a celou kulturu té firmy. Takže pokud chceš mít skvělé lidi, ale není dobrý šéf, nejsi ty dobrý šéf nebo nepracuješ pro dobrého šéfa, tak je to obrovský problém to udělat. Pokud samozřejmě ty pracuješ pod tím šéfem, tak se neboj. Řeknu ti hack, kterým to jednoduše se dá napravit. Prostě nenechávej ty hovna padat na ty tvoje lidi. Ty se chovají jinak těm lidem. Ty jsi lídr těch lidí, ty se o ně starej, jako kdyby to byli tvoji vlastní zaměstnanci. Když aplikuješ tenhle princip, tak oni ti dokážou věřit a já ti řeknu proč. Zaměstnanci ve firmách jsou vždycky závislí na těch penězích. A většina lidí v České republice nemá dostatečné rezervy na to, aby měsíce žili bez toho, aby měli příjem. Musí platit nájem, musí platit jídlo, složenky a základní věci. A pokud ten zaměstnavatel není stabilní člověk, pokud se na něho nemůžu 100% spolehnout, pokud jsou tam různé změny, tak ten člověk vlastně je otřesen v těch základech té svojí sebejistoty, respektive nejistoty a díky tomu on nemůže být dobrý zaměstnanec. Pokud prostě on necítí tu jistotu od toho zaměstnavatele, který mu přináší ten chleba, díky kterému může zaplatit nájem, díky kterému můžou jít děti do školy a zaplatit jim jídlo, tak sorry, prostě ty věci nemůžou fungovat. Tam musí být úplný základ, že se musíte spolehnout na toho zaměstnavatele nebo na toho manažera, který se o ty zaměstnance stará. Takže to je pravidlo číslo 1. Prostě ten člověk potřebuje cítit tu jistotu. Takže vy mu tu jistotu, když mu ji dáte, když nebudete dělat změny k horšímu, tak to je základní stavební kámen toho, aby se mohli pokračovat dalším bodům, které vytváří skvělé zaměstnance. Další bod je, aby si spravedlivě odměňoval na základě výsledků, nikoli snahy. Nikoli toho, jestli u tebe pracuju rok, 2 nebo 10. Já jsem měl kluka, který byl v servise a dělal u mě asi 8 let. A pořád chtěl přidat a přidat. Přišel nový člověk, který tam dělal asi 5 nebo 6 měsíců. Ale víte co? Ten nový člověk byl šikovnější než ten, co u mě byl 8 let. Tak já s ním sedím a říkám, já bych ti strašně rád přidal, ale už nejsme v komunismu, už nejsme v totalitě nebo socialismu. Díky tomu, že ty tady jsi dlouho, tak je budu přidávat. Ty díky tomu, že tady jsi dlouho, tak ty věci bychom umět mnohem lépe. Takže já mu musím být podporou toho, aby on to uměl lépe. A pak už je to na něm. A tím, že vím, že speciálně v této firmě jsme byli velkou podporou těch techniků a on se nikam neposunul, tak to bylo čistě jeho flinkání a nezodpovědnost. A bylo by to strašně nespravedlivé vůči tomu novému člověku, který se snaží, je šikovnější než ten člověk, který to dělá 8 let. Tak samozřejmě jsem odmítl to přidání a říkám, hele, tady máš úplně krásné noty k tomu, aby si dostal přidané. Stačí udělat to, tak jak to udělá ten nový člověk a máš peníze navíc. Takže když spravedlivě těm lidem přerozdělujete ty peníze, tak je potřeba vždycky myslet na to, aby to bylo spojené s tím, jak vám roste ziskovost. Proto například u servisních techniků na mobilní telefony, tak jsem to dělal tak, že měli bonusy, když byli zákazníci extra spokojení, to znamená bylo málo reklamací, a když měl někdo hodně reklamací na tu práci, na to, že to udělal prostě špatně, tak samozřejmě pak tam měl malusy. Takže byl přímo vlastně motivovaný tím, aby to dělal co nejkvalitněji, paralelně s tím, aby to bylo i rychle. Takže jeho motivace bylo fakt kvalitně a rychle udělat práci. Takže to bylo něco i zároveň, co samozřejmě nám pomáhalo, aby zákazník byl spokojený. Oni to chtěli rychle a kvalitně. Takže v této korelaci jsme měli nastavený systém placení techniků. Proto podle toho,
jak to máš ty nastavené ve firmě, jo, jaký máš produkt, jakou máš službu. Vždycky vlastně ta odměna musí být spojena s tím, co ten člověk dokáže ovlivnit v té firmě. Pokud je například uklízečka a ona je odměňována podle toho, jak se daří obchodnímu týmu, nebo recepce je vlastně odměňována podle toho, jak se daří nějakým servisním technikům, tak to je velmi špatné. To prostě tam bude špatná kultura, špatná atmosféra, protože někdo úplně externí bude ovlivňovat ty výsledky finanční člověka, který s tím nedokáže nic dělat. Rozděl spravedlivě ty role, strašně to pomůže. Zamysli se nad tím, uvidíš sám, že i tobě se bude lépe předávat ty peníze, když ty věci budou nastavené spravedlivěji. Další pravidlo při tom, aby si měl skvělý tým, je, že pokud je obchodník umí skvěle nabrat obchodníka. Pokud máš skvělého administrativního pracovníka, to znamená v HR, to znamená Human Resources, člověk, který se stará o náběr lidí a je administrativně založený. A ty potřebuješ najít obchodníka. Tak prostě ten člověk na tu administrativu ti nenajde dobrého obchodníka. To vycítí jedině obchodník. A stejně tak člověk na administrativu vycítí skvělého člověka na administrativu. Pokud si na začátku sám, tak jako jsem to měl já, je to úplně v pohodě. Prostě já jsem si našel skvělý obchodní tým, na zbytek jsem si musel najít šikovné lidi, kteří pak dokázali nabírat ty lidi na tu administrativu. Takže opravdu to je jedno z dalších pravidel nebo hacků, nebo co jsem se naučil, že já nedokážu najít úplně dobře administrativního pracovníka. Já dokážu skvěle najít obchodníka. Někoho, kdo prostě bude v tom frontu a je důležité mu dopředu říct, co bude dělat, konfrontovat ho s tím, že bude muset být aktivní. A na to jsem tady já a vždycky v tom jsem byl šikovný, protože jsem věděl, co po těch lidech chci. A z toho vzniká další pravidlo. Buď vždycky upřímný k těm lidem. Oni ti musí důvěřovat, aby ti důvěřovali, ty musí říkat pravdu. A většinou je to tom, že musí říkat tu špatnou pravdu. A většina lidí si myslí, že to je špatná pravda, když dopředu jim řeknete, že budou muset dělat nějaké povinnosti, že ti lidé budou muset dělat aktivní prodej. A na tom většina prodejen zhoří. Prostě dopředu těm lidem řekne, no to nebudete muset dělat, ale pak to musí dělat a oni si cítí podvedení. Já vždycky říkám dopředu, my hledáme aktivní lidi. A často si to i vyzkouším. Já si otestuju ty lidi, jestli opravdu jsou aktivní, jestli se nebojí, a když se bojí, tak to nevadí. Pokud mají pokoru a chcou se učit, tak je to v pohodě, protože s nimi se dá pracovat a dokážete s nich vymáčknout to maximum a oni jsou pak šikovní a jim to jde. Pokud je někdo zakřiknutý dopředu řekne, ne, to nebudu já, nebo se u toho divně tváří, tak víte, že to není člověk pro vás. Pojďme se přesunout na další téma. Teď jsme si shrnuli základní pravidla toho, aby ty si hlavně byl ten správný zaměstnavatel, protože pokud nejsi dobrý zaměstnavatel, nedokážeš udržet a najít ani správné lidi. Ti to vycítí a oni potřebují prostě upřímnost, pravdivost, z lidské bytosti je potřeba, aby ty si byl skvělý člověk. Pojďme se podívat na další část a to je jak na skvělé pohovory. Většina lidí podcení, a to jsou jak zaměstnanci, tak zaměstnavatele. Oni podcení to, co napíšou vůbec do toho inzerátu. Všiml si, že většina lidí, kteří hledají práci, tak mají opravdu odfláknuté životopisy. Většina z těch životopisů se dá napsat za 5 minut. Takže si představ, někdo chce do práce, kde vlastně někdo se bude starat o jeho živobytí a on není ochotný se věnovat ani 10, 15, 20 minut, možná hodinu. I kdyby 10, tomu, aby napsal skvělý životopis. Pro mě je to až absurdní. A stejným způsobem, když to točíme, tak většina zaměstnavatelů nepíše vůbec hezké inzeráty. Nejenom hezké, oni jsou prostě nudné, to je boring. Představte si, že ti lidé, kteří jsou na internetu a hledají svoji vysněnou práci, tak se dívají na desítky, někdy stovky inzerátů. A pokud ten váš nebude něčím special, pokud vy budete nudní, pokud váš inzerát prostě nezaujme toho zaměstnance, tak se nedív, že ti chodí málo životopisů. Prostě ty inzeráty jsou nudné. Je potřeba, aby si to napsal skvěle. Dej klidně do toho 10krát více času, než průměrně dáváš, aby si napsal skvělý inzerát. Prostě se zastav a řekni si, že to bude první věc, kterou ráno uděláš, když přijdeš do práce. Udělám ten nejlepší inzerát, který tady lidi uvidí. Dej si nějaké hacky z AI, prostě, aby ti pomohla s tím, aby si napsal dobrý inzerát, ale to je krok číslo 1. Protože pokud ti nepřijde dostatek lidí, tak ten bod číslo 2, který mám připravený, nebude fungovat. A už na něho rovnou navážu, protože ten bod číslo 2 je velmi klíčový. Jestli přijde 5 lidí na nějakou pozici, 10 lidí na nějakou pozici, je to málo. Jestli si chceš vybrat skvělého člověka, tak je potřeba, aby si těch lidí měl řadu. Ty prostě potřebuješ mít 30, 40 lidí, kteří ti potvrdí ten pohovor. Následně minimálně 10 z nich vůbec nepřijde a zruší to dopředu. 5 to nezruší vůbec a taky nepřijdou, takže máš 25 lidí, z kterých ty budeš vybírat. Z těchto 25 lidí ty vybereš, já nevím, 4-5 lidí, kteří by šli. Pokud máš 2 pracovní místa, doporučuji vybrat aspoň 6 skvělých lidí. Těchto 6 lidí ty je dáš na tu pobočku, ty je dáš do té práce, aby si je otestoval, aby si je vyzkoušel, ošahal. Oni si zároveň jako vyzkouší i tebe. A na základě toho ty si teprve dokážeš vybrat, kdo je ten pravý. Dělat pohovor, jak to dělá většina firem, že prostě mám domluvených 8 pohovorů, přijou 2 lidi, z něho vyberu jednoho, toho dám na pobočku a snad to dobře dopadne. Dopředu ti říkám, že je to předurčeno k záhubě. Jestli chceš mít skvělý tým, jestli chceš mít fungující firmu, jestli chceš růst, tak prostě musí mít velký výběr, z nich si vybrat a najít ty správné lidi. Další strašně důležitá část při těch pohovorech je, aby si navnímal ty lidi, abyste vždycky navnímali, kdo by pro tebe měl pracovat. Já to rozdělím na 2 části. Když mám lidi, kteří jsou namistrovaní
umí všechno. Takových jsem zaměstnal hodně. A vždycky to byla rakovina celé firmy. Vždycky 90% problémů jsme řešili kolem těchto namistrovanců, kteří znali všechny svoje práva, kteří znali prostě všechno, že dělají nejlépe, nejsprávněji, byli arrogantní na zákazníky, byli arrogantní na kolegy a s nimi jsem měl největší problémy. Kdežto pravý opak toho byli pokorní lidi, kteří ještě toho tolik neuměli, ale byli otevření se učit. To jsou prostě nepopsané listy, do kterých my jsme mohli krásně namalovat to, co my potřebujeme, aby v těch firmách dělali. A s těmato lidma se mnohem lépe pracovalo. Ti, kteří mají pokoru, kteří se chcou učit, kteří, i když už jsou pak na vysokém levelu, po tom, co jsme měli třeba několik let a naučili se skvělé věci, tak pořád oni si udržují tu pokoru. Tak to jsou lidi, s kterými se dá pracovat nejlépe. A opravdu v tom, co já dělám, tak tam na vzdělání nezáleželo. To opravdu záleželo na tom přístupu toho člověka. Takže jestli ty chceš být dobrý zaměstnanec, lepší zaměstnanec, tak se uč. Jestli chceš nabírat skvělé lidi, skvělé zaměstnance, tak hledej ty, kteří jsou ochotní se učit novým věcem. A nejenom, že to říkají, oni to i dělají. Proto je potřeba jim dávat různé úkoly, aby se posouvali dál, ať už to jsou knížky, kurzy, cokoliv, nějaké třeba one-to-one meetingy, kde se bavíte o různých věcech, abyste je posouvali dál a dál. Oni za to budou vděční. A to je jedna z částí, za kterých ty si udržíš takové skvělé lidi. Motivaci na vizi versus na peníze. Tohle je pro mě oblíbená kapitola, protože já, když nabírám většinu lidí, a nebo jsem nabíral dříve, teď už to tak často nedělám, tak je nabírám na vizi společnosti, na to, kam směřujeme, co chceme dokázat. A většinou ty lidi, které nabírám, tak ten startovací příjem není tak vysoký. V tom oboru bude nějaký průměr, ale já jim dopředu říkám, já nehledám průměrné pracovníky, já hledám ty nejlepší. Protože ti nejlepší se budou u nás mít mnohem lépe, než se mají v jakémkoliv oboru, který my děláme. A i tak to dopadá v těch firmách. Ať už to byli naši technici, naše dentální hygienistky, naši prodejci, mají klidně o 30-40% větší příjem díky tomu, že opravdu to takhle máme nastavené, máme je skvěle namotivované a vybrali jsme ty skvělé lidi. Protože průměrný člověk si prostě vydělá nějaký strop, například 30 000 korun, ale ten nadprůměrný za stejný čas si klidně vydělá 45 000. A tím, že on nám prodá třeba o 100 000 korun víc, tak se nám vyplatí mít toho šikovného člověka. A tohle se snažím ve všech firmách dodržovat. Já klidně lidem dám mnohem více peněz, než je běžné, ale protože mě přinášejí mnohem více peněz, než je běžné. Jo, to má ten systém, jak to máte nastavené a jak je to spravedlivě jako odstupňované, tak aby to rostlo, tak vám to pomůže, abyste si vybírali dopravy ne průměrné lidi, ale nadprůměrné lidi. A samozřejmě ten nadprůměrný člověk hledá něco víc než ten průměrný. Takže krom té vize, tak je potřeba jim ukázat i vizi toho, kam oni se můžou dostat, protože vy se bavíte s nadprůměrným člověkem, takže vy ho můžete směřovat k tomu, že už se blížíš třeba k těm 50 000, 60 nebo i více, záleží, jaká je to pozice. Většinou v oborech, které teďka děláme, tak doopravdy jsem se díval včera na ty čísla, a je to průměrně o 40% víc platíme těm specialistům. To znamená, pokud je to dentální hygienistka, která průměrně v Česku má 100, já nevím, třeba 100 000 korun, tak u nás má 140 za tu samou práci. My si to dokážeme dovolit a dokonce máme větší ziskovost, protože máme určité know-how, které učím v těchto videích. Takže pokud chceš mít skvěle fungující firmu, dodržuj tyhle principy. V rámci toho komplexu všeho, to, co říkám v těchto videích, jako je doplňkový prodej, kdy se řeší aktivně recenze a další věci, tak ty potřebujeme mít skvělé lidi, kteří budou aktivní. Motivace na peníze jsme si řekli. A teď, když se podíváme zpátky na motivaci na vizi té firmy, tak lidé mají taky v životě různé sny, plány. I ty, když se díváš na tohle video, tak prostě chceš něco v životě dokázat. A to i ten poslední člověk, který na té prodejně, tak mají nějakou naději. Mají nějakou vizi, nebo minimálně měli. Někdo před rokem, před 5, někdo před 20. A ty jim zpátky můžeš rozdmíchat. A to jedině, když jim ukážeš ty možnosti, které jsou, a když jim pomůžeš a vezmeš je za tu ručičku, zaplatíš jim nějaký kurz, provedeš je něčím. Dneska jsou online kurzy, které jsou za 500, 100, cokoliv, kde oni se dozví nějaké nové informace, které můžou rovnou aplikovat v tom, co dělají. To, co já vnímám, že je strašně důležité, aby si bral ty svoje šikovné lidi a tahal je směrem k té vizi, kdy jim představíš, jaké jsou možnosti, jaké můžou být možnosti pro něho za rok, za 2 nebo za pár měsíců. Většina lidí dneska je uspěchaná, že by chtěli všechno hned, ale věřím, že je spoustu lidí, kteří si vytrvale počkají na nějakou tu lepší pozici, ale musí ti věřit. Musíš jim ji hezky vysvětlit, ukázat, připomínat a postupně jako jim naplánovat ty kručky za kručkem, aby k té vizi směřovali. To je nesmírně důležitá část, jak si udržet šikovné lidi, které zrovna ve firmě budeš vždycky potřebovat. Jaký je nejlepší mindset na to, aby si udržel skvělé lidi? Teď ti ho prozradím. Když se něco posede ve firmě, je tam jaký problém? Koho je to chyba? Zaměstnanec něco skoní. Koho je to chyba? Moje. Když v případě mám nespokojené zákazníky, když je tam nějaká negativní recenze, naštěstí se to moc neděje, ale když se něco takového dělo, nebo nedebo, že teďka by to stalo, tak je to zase moje chyba. Já jsem ten šéf, já jsem ten lídr a je to vždycky moje zodpovědnost. Pokud je někdo nespokojený a odejde ze zaměstnanců a byl šikovný, tak opět je to moje chyba. Je jedno, jaká je tam hierarchie. Pokud ty chceš něco ovlivňovat ve firmě, kde pracuješ, nebo si máš svoji firmu, tak vždycky všechno ber na sebe. Protože to ti dává moc k tomu, aby si pokládal správné otázky. Ty si potřebuješ pokládat otázky, které jsou konstruktivní.
A když já si řeknu, je to moje chyba, tak si pak můžu položit otázku, co můžu dělat pro to, aby se to příště neopakovalo. Můžu se toho člověka, co můžu dělat pro to, aby ty si byl tady spokojenější. Jo, to znamená i tu pokoru, kterou jsem říkal, že je potřeba nabírat u těch zaměstnanců, tak s tou pokorou přistupují hlavně ty k těm zaměstnancům, ke všem zákazníkům. Vždycky se ptej a za všechno bere zodpovědnost. Když nějaký obchodník něco podělá a já volám se zákazníkem, tak já říkám, ano, je to moje zodpovědnost, je to moje chyba, já jsem to podělal, omlouvám se, nabízím kompenzaci, jak to můžu napravit. Nikdy hned nejdu po tom obchodníkovi, já se omluvím zákazníkovi, protože to je moje zodpovědnost. A to, jaké mám já lidi, tak je taky moje zodpovědnost. Takže s tímhle mindsetem a jedině s tímhle mindsetem ty můžeš mít skvělý tým. Pokud ty jsi ten boss, všechno umíš nejlépe, jsi ve všem nejlepší a jenom dupeš ty lidi pod sebou, tak ti to nikdy nebude fungovat. Mnohem lepší přístup je ten konstruktivní, kdy sám sebe se vždycky může ptát, co jsem mohl udělat pro to, aby taková situace nastala. Tohle ti pomůže, aby si měl důvěryhodnější lidi, protože oni ti budou více důvěřovat. K tomu mindsetu ještě jedna další část. Vždycky správný lídr o ty svoje lidi pečuje. Jestli to je zaměstnanec úplně v té poslední řadě nebo v nějakém middle managementu, to je úplně jedno. Ty jako lídr by si měl vždycky starat. A to je jedno, jestli máš tu pozici přidělenou nebo nemáš přidělenou. Ty jako nějaký middle management nebo i koncový zaměstnanec, který prostě je úplně na té přepážce, tak i tam dokážeš ovlivňovat to, jak ta firma celá funguje. Ty můžeš ukázat, že děláš tu práci navíc. Ty můžeš ukázat, že jdeš vzorem. Ty můžeš se zeptat toho člověka na tebou, co můžu dělat pro to, aby to by se dělalo lépe práce. A takhle ty si vybuduješ tu svoji kariéru mnohem rychleji a v té firmě to bude fungovat mnohem lépe. Já ti chci říct, že ty máš tak velkou moc, aby si měnil životy k lepšímu, skrze práci, kterou děláš, že si to nedokáže představit a je úplně jedno, co děláš. Jednou jsem viděl takové video, kde Robin Sharma, můj oblíbený autor knížek, například Mnich, který prodal své Ferrari, tak on dělal videjko, kdy byl na toaletě někde v Africe, v nějakém letišti a tam byl prostě černoch, který vytíral tu podlahu a říkal, že to je jeho office. Vítej v mé kanceláři. Tam přivítal jako tady tohle influencera, autora knih. Vítej v mé kanceláři. Moje na starost je tady tenhle plac. A já se tady starám, aby lidi byli šťastní, spokojení a bylo všechno krásně čisté. S tímhle mindsetem, jo, a ty děláš mnohem jináčí práci než tenhle uklizeč. Já jsem si to vzal k srdci, tak tenhle mindset vlastně ti pomůže, aby ty si těm lidem kolem sebe sloužil. Na základě toho oni ti budou důvěřovat a mnohem lépe to bude fungovat a celá ta vize, všechno, nad čím přemýšlíš, nad svými plány, cíli, tak budou mnohem rychleji a jednodušeji. A zároveň ty si to budeš více užívat, protože ty vztahy, které vytvoříš během té cesty, tě budou mnohem více naplňovat. Takže to jsou základní věci z toho mindsetu, které musíš znát. Teď ti řeknu můj hack a zjištění. Jsou to zásadní věci, které kdybych věděl před 20 lety, mi to ušetří strašně hodně peněz, energie, času, neuvěřitelné. První hack číslo 1 je, že slušného člověka ty ho nedokážeš vytvořit. Slušného člověka anebo příjemného na zákazníky. Prostě to nejde ovlivnit, pokud je jenom nepříjemný. A neprochází si zrovna nějakou zásadní životní krizi, ale vždycky byl třeba super příjemný, pak má nějakou krizi, a pak zase zpátky vrátí do normálu, což většinou tak není. Tak pokud je někdo nepříjemný, tak prostě ty z něho neuděláš příjemného člověka. Ty ho můžeš motivovat. Ty ho namotivuješ, jeden den je nabitý jak baterka a druhý den už je vybitý a je špatný vůči těm zákazníkům a opět ty to nechceš na té prodejně. Ty prostě nepotřebuješ tam mít rakovinu, která se šíří opravdu všemi směry. To znamená, já, co jsem se naučil za těch 20 let, já prostě příjemného člověka neumím převychovat. Fakt se mi to za těch 20 let nepovedlo a tobě doporučuji, ať si raději najdeš příjemné lidi. Lepší, ať je člověk, který je příjemný, s méně skillama, než nepříjemný, převzdělaný. Většinou to koreluje. Opravdu, to jsem se naučil. Nejde převychovat a lidi prostě neuděláš, aby byli příjemní. Prostě to nejde. Zároveň ti lidi, kteří nejsou příjemní, dělají špatné recenze, nejsou aktivní, vymýšlejí si, jo, jsou vůči i zaměstnancům ne úplně empatičtí, takže to, co pak se bude dělat v té firmě, tak je opravdu něco, co tam nechceš. Jo, zkrátka tady tyhle lidi okamžitě jak na něco podobného narazíš, kdy prostě někdo není příjemný, je tam špatný feedback od zaměstnanců nebo od zákazníků. Opravdu jednou s tím člověkem sedni, konfrontuj ho, řekni mu to do očí, tohle je špatně, takhle to tady musí fungovat, pokud ne, končíš. Pokud člověk to nenapraví, nedá to do pořádku, vyhoď ho. Prostě to nemá smysl, nic s tím neuděláš. Můj hack na top lidi je takový zlatý grál. Ve všech firmách, kde mám skvělé lidi a skvělý management, tak nikdy to nebyla náhoda, že jsem takové lidi sehnal. Já jsem chodil po různých prodejnách vždycky, chodil jsem na různé meetingy a když jsem se setkal s někým šikovným, tak jsem si vždycky na něho vzal telefonní číslo. I když to byl prostě prodavač v nějaké prodejně, poprosil jsem o telefonní číslo nebo číšník v restauraci, vzal jsem si telefonní číslo, uložil jsem ho a v případě, že když teďka jsem neměl nějakou tu pozici, kterou bych pro ně měl, tak jsem věděl, že za půl rok se můžu ozvat nebo za rok. A takhle jsem nabral skvělé lidi do mých firem a doteďka je mám. Všechny tady tyhle lidi, které jsem tímhle způsobem nabral, tak
mi vydrželi nejdelší dobu. Já jsem například prodal firmu, ale když si teďka vzpomínám, tak všechny lidi, které takhle jsem nabral, tak doteďka je mám ve svých společnostech a fungují skvěle. Opravdu, jak jsem říkal, u toho pravidla číslo 1, že ty lidi nejde převychovat, tak tam jsem si našel fakt skvěle vychované, příjemné lidi, pokorné, aktivní a ti mi vydrželi doteďka. Na začátku videa jsem říkal, že mám přes 150 zaměstnanců. Cestuju každý měsíc, někdy je to na týden, někdy je to na 14 dní a bez skvělého týmu by mi to nikdy nefungovalo. A proto přeju i tobě, aby si našel skvělý tým, skvělé lidi, aby si byl skvělý člověk, ke kterému oni vzlížejí a šel tím příkladem, protože 90% toho, jak mít skvělé zaměstnance, vychází z toho, jaký jsi ty. Vždy přeju, aby si byl tím nejlepším zaměstnavatelem, no a těš se na další videa.